Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super. Pěkné. Golf, pěkné? Jo, 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A je, tady nějaký on z linky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, měj se, ahoj. Děkuji. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. Dneska přišel ten den, kdy montujeme na Golfa díl, který je asi tak jedenkrát a půlkrát dražší než ten Golf, ale byla to výzva, vy jste to chtěli a já jsem si na to musel přizvat kluky. Čau, Luky. Čau. Čau, kluky. A já s duchům absolutně nerozumím, jsme v tom úplně totálně nekovaní, v životě jsem to ani neviděl vlastně na život, takhle jak to vypadá. A spousta z vás psalo, že TAčko je shit a že to není dobré a já jsem na to konto jsem to objednal, protože mě to zajímalo, jestli to fakt bude tak špatné, protože ta vzduchářská komunita asi nebere ještě TAčko nějak jako extrémně dobře, ne? Nebo? Vidím to prvně. Co je nejvíc ve vzduchářské komunitě? Airlift. Airlift. To je jakoby ten top class úplně všeho, jo? Jo. Ale ty jsi říkal, že za cenu tohodle koupíš v Airliftu jenom... Lomiče a vrchy. OK. Jsou dvě varianty toho TAčka. Tohle není vůbec reklama, já jsem to fakt objednal proto, aby jsme to zkusili, jestli to je trash, nebo to trash není. Objednal se ta jakoby exkluziv varianta, ve které přišly bonbonky, klíčenky. To mě fascinovalo, jako ten packaging byl super. Ty jsi tu byl Luky na to dívat a říkal si, že vlastně v tom balíčku přišlo úplně všechno. V podstatě jo. OK, a co to znamená úplně všechno pro lajka? Od plusového kabelu po pojistku až v podstatě k jednotce věci na ukostření. To znamená, pokud si koupím normálně podvozek, tak musím dokoupit spoustu věcí. Zatím v sestavě, co jsem měl já, tak bylo třeba dokoupit plusové kabely, nějakou kabeláž drobnou na dopojení, ovladače, nějaký pojistek, spínače a takové. Ty jsi to rozbaloval, když tady byl týden zpátky a říkal si, že tady prostě bylo úplně komplet od vzdělávačů, bužírky na kábly, lepidla a všechny věci úplně prostě komplet. Jo, je to komplet. OK. A jak to, že se teda dostali na takovou cenu? Myslíte to jako v rámci té kvality, nebo to zjistíme? Ty říkáš, že tahle lahev je malá. Je malá. Je malá. Ale bude dostačující? No, říkej mi to jako pro lidi, kteří to vidí stejně jako já poprvé. Tohle slouží teda k čemu? Tohle je zásobník vzduchu, který vlastně natlačíš kompresorem. OK. A to slouží k tomu, aby si nafoukoval ty... Ten zásobník slouží k tomu, aby si dofoukal jakoby měchy pro zvednutí auta. OK. A pro člověka, co se teďka dívá a neví vůbec, jak funguje vzduchový podvozek, tak jak to vlastně funguje? Protože tam nemáš klasickou pružinu, jak můžeš vidět, ale je tam jakoby měch, který teda se nafukuje předpokladem vzduchem. Ano. Vzduch z kompresoru jde do nádoby, okay. Z nádoby jde rovnou hadící do měchu. A v podstatě tady díky tomu si můžeš ovládat, to ještě teda na to přijdem, jak to udělat, ale podle všeho mělo mít 4 nastavovací režimy, mm-hmm. Když si nafoukneš prostě jedničku na nějakou jízdní výšku, dvojku nějakou výšku, trojku a 4 třeba, ať si to neúplně okay. Ale mě ukazoval, myslím, kamoš to měl na autě, že na mém mobilem hýbal a to se hýbalo, je to, něco takového jsem viděl. Jo, myslím, že jo. Ale že měl jakoby apku, zapl apku a prostě tak, jak s tím hýbal, tak ono se to auto jakoby hýbalo. To jmenuje hydraulice, ne? Ne. Jako Airlift má třeba aplikaci přímo v telefonu, okay. Že si můžeš tu aplikaci ovládat tu jednotku přes Wi-Fi nebo přes Bluetooth. A to tady není? To tady není. Takže to je asi jedna z prvních věcí, na které se jakože šetřilo. Asi jo. OK. Jo, protože to má normálně ovládací jednotku, ale má to normálně jeden budík, mm-hmm. Který jako ukazuje více do hodnot a tady je nějaký potenciometr, kterým si budeš nastavovat ty dané hodnoty, které budeš mít uložené. OK. A ty jsi říkal, že tohle auto bude umět jenom takhle se vzpukovat. Bude tady jenom ovládání přední a zadní napravy. OK. To znamená, že pokud máš to nastavení jinak, tak můžeš jakoby každé kolo spouštět zvlášť? Ne. Tady máš tak tady ne, ale u těch jakoby dražších podvozků. U těch dražších podvozků třeba od Airliftu, tak si můžeš ovládat každé kolo zvlášť. OK.
A teďka si položíme oblíbenou otázku Kuby Angela. A k čemu je to dobrý? Na image. Je to, že vzduchový podvozek se nedělá jako, nebo existují nějaké vzduchové podvozky, které jsou jako fakt na funkčnost? Nějaké určitě ano. Jo? Ale zatím nevím o nikom, kdo by to v České republice měl, teda krom Dominika Nekolného. OK, ten to má na 36. Dnes s tím byl na Librosu teďka. To je vlastně asi jediný, co takhle s tím jako driftuje, že? Si myslím. U nás. A ten má Aku R. To je zase nějaká další. To je americká firma. Okay. A ta nevím, jestli ještě funguje. Myslím, že před covidem se to nějak. Jak je ta komunita jako velká tady v Česku? Protože já to znám přes Marka, že to jako mi na srazech je, ale je ta komunita jako obrovská, tak jak třeba driftová, nebo? Myslím si, že možná větší ještě. Ještě větší? Ale bavíme se jako o vzduchařích, protože zase mezi vzduchařima a statikařima je asi takový jako trošku rivalita, že? Ale vzduchař a vzduchař. OK, takže jsou statikáři, vzduchaři a ještě vzduchaři jste rozdělili na další. A v čem se to jako dělí? Že nedokážu doladit fitment. OK, OK. A jak se říká, fitment se neptá. Je to tak? Podložky jedeš. 20 cm. Dobré, takže co nás teďka čeká? Teď rozmotat, rozebrat interiér, natáhat hladice, natáhat elektriku, elektřinu, elektriku. OK. A ty a... jsi říkal, že to bude trvat 2 dny jako? Asi jo. To jde tak rychle udělat? Jo. To je husté. To je husté. No a ještě podstatná věc, pokud by někdo chtěl, tak Luky vám klidně namontuje. Já nebudu. Namontuje vzduchový podvozek do vašeho auta. Takže pokud byste chtěli, tak se můžete na Lukyho obrátit. Asi i s radou, kdyby někdo potřeba poradit. Jo, to není problém. No já jsem na to zvědav, co na to řekneš a hlavně jako trošku jste mě vystrašili tím, že jste řekli, že když se to jakoby dojebe ten měch, tak zůstanu stát. Mm-hmm. Ale to není asi úplně jako běžná náležitost, mm-hmm. ne? Říkám, to záleží, jak se to bude používat. Spoustu kdybu to má. Tak i jak to může vyjet jakoby z výroby, že? A ty může mít třeba odpolední směna, patek. Pravda. Pravda. A, ty a možná to chtěli hned, a možná ne. Nesmí. A ty máš svého Mercedesa taky na vzduchu? Takže nám potom ukážeš ještě na konci videa svoje auto? Možná. Jo, prostě po piči. Si pamatuju, že jsi ho koupil a jaký jsi s ním dělal progres za tu dobu, to je husté. No, to je jako podkaz. A jak to jako funguje? Prostě vy to nafouknete, přijete na sraz, tam to sfouknete, dáte si tam rybářskou židličku a sedíte. Dal bych se tomu tak. Protože já jsem to jakoby nikdy nepochopil, ne že jsem si to dělal srandu, ale já vám říkám jako leštíči, že vy vždycky přijedete, otevřete ten kufr, tam máte úplně kamo milion kosmetiky, úplně to krásně vyčistíte a pak tam jakoby sedíte u toho. A tak ono je to asi jakoby životní styl prostě, tak jak my máme drifty. Jo, tak dal bych se mu taky takový. Tady se zbalí parta kámošů, co mají vzduchové podvozky, jedou někam na sraz, tam si nechají auta a prostě chillují. A co bereš jako takový, já samozřejmě vím, co řekneš, ale spousta lidí třeba to nemusí znát mimo autíčkařskou scénu. Co je podle vás jakoby nejvíc sraz právě na takové jako upravené auto? Asi Utrace v Polsku. OK. To je a takový... XS Mac. XS Mac? A to je kde? Všude možně. Aha, takže to dělá jako... To bylo v Chorvatsku, okay. Loni v Německu. Italie. Takže to jsou za tebe jako takové top dvojky prostě, co se týká téhle scény. Okay. A ty jsi spíš na statik nebo na vzduch? Pevný podvozek. Takže statik. Já jsem chvůli totiž. Já jsem se bavil s tím klučinou, co jsem o něj kupoval S15. A on říká, že statikáři si dávají jenom takové mini měchy Na přizvihnutí, no. Na přejezd. Jo, však to má z Night Ride, ne? To mají na... Mají to? Já nevím. Jo, myslím, on mi to posílal. To se dávají na Porsche. Fakt? Dávají Lambo, Ferko nějaké to má. Aha. A to, tak jako když jsem statikář, tak jsem hrdý statikář, ne? Jakože je to tak jo, beru. Jo, ale vyvaruješ se toho problému, že když se ti to sfukne, ten měch celý, jo. Tak vlastně furt je... A tak tam asi není takový pohyb možný, ne? Tam bude ne, asi... tam je, on je třeba tak velký ten měch. Okay. A to se dá jakoby nahoru nad tlumič, jako. Okay. A to je asi mnohem levnější varianta, ne? Hej, já si nemyslím, protože když si vezmeš, tak potřebuješ vlastně všechno tady tohle, plus jo, ten marně. Máš jenom prostě... Okay. A zvedneš to třeba o 2-3 cm. Takže systém je stejný, akorát tam není celý tlumič, ale je tam prostě minimální. Okay. Já si stojím za tím, že pokud máš být statikář, tak můžeš být jako OG statikář. No. Proto jsem mi 15 nechal tak, jak jsem ji nechal. Beton. Protože jsem uvažoval, že dám vzduch tam a tady dám statik, ale
Zas tohle bude podle mě funny, kámo, a ukážem spoustu lidem, jak se to montuje, protože spousta lidí to neví. Že to by za na 15 ukázal, ne? Já vím, ale chtěl jsem na 15, jakože ty to nejsou špatně, ale na 15 bych si nedal TAčko třeba. No jasná. Ne, nevím, prostě nemám v to ještě takovou garanci, chápeš? Prostě chytrá. Ale chtěl lidi. Pravda. Já vím, ale TAčko je furt takový jako startovací level, chápeš? A na golfa to chci dát, abych to vyzkoušel, tohle je vlastně takový hokus. A na golfa by bylo hřích dát jinou značku než TA. To je problém. Ještě jo. Ale kamo, no. Ale to je. No můžeš smíchat, kdybych chtěl udělat hodně jako kombo, no, můžeš no, smíchat jo, mate já jako. Ale je to start paket prostě pro lidi, kteří, tak za ty prachy nekoupíš tohle v tomhle setupu nikde. Jo. No. No dobré, ale jako v podstatě... Když si to postavíš sám možná, k to vydal dní. Ne. Já jsem koupal toho Mapeta a vyšlo to vole levněji si to prostě jako koupit. Prostě já si myslím, že oni to nastavili tak, že hej, kup si naši nejvyšší řadu, jde za to prostě OK, já nevím, je to po 70 tisíc asi, což je dost peněz samozřejmě, ale máš tam prostě přesně úplně všecko, naučíš se s tím a za dva roky budeš něco lepšího, tak si koupí něco lepšího. Ale zase na druhou stranu jako Mapet to udělá vole pare? S tím lepším. No dobré, nebudeš tam mít vole plusák a nebudeš tam mít vole kostru a nějaký vole ještě kabel. Přijde ti ale jednotka s ovaračem, měchy, je tak, tlumiče. Tak jo, tak ono vlastně... Nadoba, kompresor. Ty víš, že ten základní setup na TAčko startuje 35, což můžeme klidně taky někdy vyzkoušet na nějakém autě, ale jsem chtěl zkusit tohle, protože mi to přišlo fajn, že je to prostě jo, to zase starter paket pro člověka, který absolutně neví co, chápeš, že uvidíme. A tohle co? To je odkalovač si říkal, že? Odkalovač s nějakým senzorem. Tady Krištofovi po kalbě. Možná tlakové, to bude. To budete potřebovat vy po té flašce. Odkalovač. A tak ono to vlastně jako... Ale si... to je starter pack flaška, ale. Začátek jinak. Ajajajaj. Ne, to ego pojede, tady už je jediný střízlivý tady. No. Takže ono to vlastně jako není... Čistá duše. Tak složité, když tak vezmeš. To je prostě kompresorek, který otvírá prostě to, jestli jde napřek na zadek, řídit si jednotkou a to je všechno. Mhm. Okej. Okay. A ty jsi říkal ještě, že tohle ti přeje malé. Mhm. Já mám třeba 15 tuším. Ale je fakt, že ten mapper má jakoby velký objem jako vzduchu v měchu. Okay. A to znamená, že třeba nemůžu to prostě třikrát za sebou spouknout, protože mi nevíde ten objem toho vzduchu. No, bude ti automaticky dotlačovat kompresor. Okay. Takže hned. No. Že on má nějaké čidlo, on má čidlo při poklesu pod nějaký tlak, ti automaticky sepne kompresor, dosáhne nějakého tlaku a automaticky se prostě vypne. Uh-huh. Počkej, a ta jednotka, teď to řekl blbě, když by mi začal třeba jeden ufukovat, tak ona si to pozná a začne mu tlačit. To nevím. Nevíš? To nevím. Okay. To zjistíš při jízdě. To zjistíme při jízdě. Říkám, to je strašný fuck up, jako, když se ti to, no dobrá, když ti to padne kam uprostřed křižovatky na zem, ty to ani nenatáhneš na otázku. Musíš to zahrát na frajera a zůstat tam stát. Musíš a prostě se... tam si fotit auto, dělat českou okolo. Úplně uprostřed křižovatky, úplně selfiečka. No. Ale musíš to přiznat. V sobě jakoby ducha toho statikaře. A prostě je jedvanou po zemi, jo? To je do Japonska. Pravda. Dře. Když to dře, tak to... Kdo máš, že ten jde. Tak. Takže jak půjdeš vannu, vyteče ti olej. A pojedeš dál. Pojedeš dál, no. Já se zvědav, kam nás to pustí. Ty jsi říkal, že nevíš 100%, jestli budeme schopni jako bouchnout na pravnici o zem. To je takový můj sen, co bych chtěl jako. Že jako to zmáčknu a to udělám. To zjistím, až to namontujem. Uvidíme. Dobré, tak jdem na to? Luky, ty tady provádíš co? Nic. Řekni jo, ty dostáváš elektřinu a to vedení, elektřinu, ano, a vedení elektřinu. Vzduchu? To v tomhle, jako v téhle obyčejné hadičce prostě je to v rozvedené. V té hadičce bude jako kolegovat vzduch. To se ptám, takže to je ta hlavní, která distribuje to ten vzduch. To už je hadice jakoby směrem do předních měchů. Okay.
která půjde potom do... Počkej, a tam to vede do té krabičky, co jsme měli, do toho rozdělovače? A z toho rozdělovače to vede ke každému kolu zvlášť? To bude tady do elektromagnetického ventilu. No tak to myslím. Kdy bude napojený jakoby předek, napuštění, vypuštění, tady je máme tlakové čidlo. Okay. A tady je ovládání plus minus elektromagnetického ventilu. Okay. To se musí potom jako dopojit. A jednotka bude schovaná tady taky u té bomby, jo? Jednotka ještě nevíme, buď bude v rezervě, nebo bude u bomby, těžko říct. Okay. Kam to vyjde nebo nevyjde. Každopádně ještě jednou připomínám, kdybyste někdo chtěli od Lukyho udělat vzduch, tak ho to mega nevíc baví, takže se mu ozvěte. Ne, počkej, co ty děláš ještě krom toho, že děláš jakoby... OK, instalaci vzduchu, tak ty jsi začal i leštit auta, je to tak? Ne. Ne, co děláš všecko? Lepíš jí nějaké folie nebo jen leštíš auta? Všechno možné. Ne, že leštíš, děláš i PPFka, nebo to ne? To s Paťou. Ne, to s Patrikem, jako když už. Okay. Leštění, čištění interiéru, menší servisní opravy a STK. OK, takže vlastně kdokoliv, a ty jsi z Ostravy, že? V podstatě. Takže ano. Okolí Ostrava, kdyby někdo chtěl rozleštit, vysát, umýt, vyčistit auto, tak se klidně Luky mu ozvěte. Má pěknou garáž a je hodný, jsem tam. Kamu necháme ten vzduch a dáme tam tady ty kola. Tak, dneska je pátek, dneska už začali Upfest. Haník s Mariankem už jsou na Upfestu, my tu musíme kluky nechat. Že tady nezboří garaž. Úplně, odejdu a tady úplně všude vyskačou ti lidi, úplně kalba tady. Tak Ego to pohlídá. Ego je party boy, víš jak, takže. To je ego hlídá lidí. Ego hlídá garáž. A my jedeme teda na Upfest, takže uvidíte v dalším video z Upfestu. A kluci tady budou bojovat s golfičkem mezi tím. Trošičku jsem byl z toho smutný, že to nejde tolik spouknout, ale bude to v pohodě. Ono je to tím, že ego je tak nafoukaný, že prostě to nejde do. Takže kluci tady dodělávají golfa, budu na to asi muset objednat větší kola a časem asi budeme muset koupit tady nové tlumiče. Uvidíme, takže vy si užijte dál video, my vyražíme na fest. Tak, vzduch nám po hromadě bojů a nervů už funguje. Ukážu vám, jak to funguje. Jako byli s tím dost nervy, nejdřív jednotka, potom tam byl někde únik vzduchu, ale to vypadá skvěle. To je bomba. Takhle to vypadá. S tím, že... Deně vám to bude demonstrovat, já vám to jenom ukážu, jo? Tady je vlastně budík, budeme zabudovat do tohohle panilku. Tady je spínač. A tady je tlačítko, které máte v různých barvách, ono je vlastně mačkací, takže se nepotvrzujete ty programy, anebo jenom točíte a upravuje vám to vlastně ty nastavení těch map, které tam máte. Jsou tam 4 mapy. Jediné, co je doje, je to, že tím, že je to TUV podvozek, to znamená schválený na to, že si ho můžete zapsat do techničáku, tak není takový, že s tím autem křapnete úplně o zem. Jo, takže vy ho sfouknete, ale to auto je vlastně jakoby furt schopné jízdy. Takže není to opět to, co jsem chtěl, nevěděl jsem to, neznal jsem ten svět toho vzduchu, ale časem to budeme upgradeovat, aby to šlo hodit úplně o zem. Ale i teďka je to docela hezké. Já teďka půjdu schválně ven, Deňa vám to ukáže. Jo, tohle na těch 15kách to vypadá fakt debilně a z druhé strany už jsou nové kola. Na těch to vypadá krásně. Není to tak, že to spadne úplně k límci samozřejmě, ale vypadá to hezky. Kdyby jsme dali možná 19, tak by to možná šlo, ale je to prostě zatím takhle nasetapované. No. Jako mě to baví, já vám to ještě neukážu z druhé strany, protože ty kola si necháme do dalšího dílu, ale brutálně to na to sedí. A vlastně tenhle podvozek funguje tak, že foukáte, není to, že foukáte levé přední, pravé přední, levé zadní, pravé zadní, ale foukáte buď předek nebo zadek. Když to dáš to teďka nahoru, Deňo? Jo, tak vidíte, tak to nafukuješ zadek a předek. Že nefunguje to tak, že by se to nafukovalo jako, nebo nemá to ani tu možnost se jako naklápět a tak. Je to prostě, buď se sfoukne celý zadek, anebo celý předek. Neexistuje tam vlastně nic jiného, ale je to fajn. Když to vlastně sfouknete dolů, tak pořád by to auto mělo být jako správně po jízdu schopné. A je boží to, že v dnešní době, kdy prostě se hrotí spoustu věcí, tak to můžete zapsat do toho tepečka. Jo, my testujeme teďka zatím gumy, já vám to nebudu ukazovat úplně do detailu, ale testujeme zatím gumy a
řešíme, aby to sedlo úplně co nejvíc. Vlastně Luky Galaš nám říká, že jsou dvě varianty. Buď to je, že se zasekává tady mezi límec, anebo se to nebo to zapadává celé. Nám samozřejmě nepůjde ani jedna z těch variant teďka, ale bude to vypadat cool. Dáme tam užší kola, chceme mít ten límec trošku vytáhli toho kola a budeme možná trošičku vytahovat lemy auta. A to uvidíme. Co se týká kufru, máme tu teďka bordel, protože budeme vám v dalším díle přehazovat narazníky už. Už nám došly, všechno tu máme. Je to tady čisté, jednoduché. Tady lahev, to je malička jenom. Kompresor, všechny hadičky, všechny věci jsou pěkně schované pod tím, tak jak to Luky ukazoval. A je to prostě takové čisté, jednoduché. Není to žádný jako přetlak. Dělá se tam vlastně aktualizace toho softwaru, ale mělo by to být teďka všecko fajn. No, když takhle to funguje, přepneme teďka na čtvrtý program, nebo teď dodáme tam třeba dvojku. Dvojka si myslím, že je úplně ideální na jízdu. Tak, máme to nahozené na dvojku. Samozřejmě na těchto kolech to je furt otřes, ale na tam těch nových, které si ukážeme v dalším díle. To vypadá fajn. Je super, že si to můžete nasetapovat, že chci to trošku níž, tak to zhodíte níž. A bude to podle mě vypadat super. Není to, bohužel to jsem chtěl, no. Že s tím prostě nejebneme s tím ozem, ale myslím si, že to nevadí. Takže tohle, co se týká vzduchu, za mě je to super varianta v tom, že to můžete mít normálně zapsané a můžete s tím doma jezdit a je to relativně cenově dostupné. Takže za mě super. Kluci to montovali asi 4 dny dohromady, 3-4 dny a nebylo to asi až tak složité, co jsem pochopil od Lukyho, tím, že tam byla celá ta sada kompletně. Takže to je asi všecko. Já bych chtěl strašně poděkovat Lukymu a Egovi a klukům elektrikářům, co se na tom podíleli a řešili ten problém s tou jednotkou. To se nám vyreklamovalo, že vyřešilo, zapojilo, všecko funguje. A makáme dál. Čekají nás nové kola, ty si ukážeme v dalším díle. A jdeme pro vás teďka natáčet video, kde jdeme nahazovat narazník Prahy, zadní narazník. Na Prahy jsme vymysleli ještě takovou špakočinku, pak se to celé nalakuje, seženeme možná ještě jiný interiér a jdeme s tím konečně jezdit a budeme jezdit za váma na srazy. Takže mějte se hezky a zatím čau.